Tak dámy, ale i pánové, nebo obráceně, pánové, ale i dámy, tuším, že nevíte, že vůbec netušíte. Tuším, že netušíte, co se vlastně s tím vaším tělem děje ve chvílích, kdy sedíte na sedle, a velkou osvětou by měl nebo mohl být také test průtoku krve u sponistitké, jak se tedy říká, tedy do té části těla okolo penisu a do penisu. Specialized spolupracoval s doktorem Rogerem Minkovem, on byl mimochodem asi před 2 měsíci v Praze a vyvinuli takzvané BG sedlo, které eliminuje ten omezený průtok krve do penisu, či tedy do měkkých tkání u žen. A ono je to tak, že v té pozici na sedle si totiž nevědomky jakoby utlačujeme nervy a tepny, které tuhletu část těla zásobují krví. A čím víc je poloha aerodynamická, tím k většímu blokování průtoku krve dochází. A to už, a teď se podržte, po neuvěřitelných 30 vteřinách. Problém je, že to necítíme. My jsme schopni pocítit pouze tlak na nerv, který se projevuje brněním. A to jsem já pořád přemýšlel o tom, čím to je, tak pak už jsem se to dozvěděl. Prostě ten omezený průtok krve necítíme, ale to neznamená, že když necítíme brnění, že krev teče. Pro to měření se používá zařízení, které se využívá na odděleních plastické chirurgie a popálenin, kterým se měří přísun kyslíku do tkáně. A z toho vyšel Specialized a jeho sedla mají speciální tvar a kanál pro volný průtok krve, a to i v té aerodynamické poloze jezdce. Ten test, který Special provádí a se kterým se prezentuje na mnoha akcích, spočívá v následující demonstraci. Figurant si nasadí speciální kroužek okolo penisu, ze kterého potom vede kabel do počítače a na obrazovku, posadí se na trenažer s tradičním sedlem, šlape 3 minuty a zájemci mohou sledovat, jak skutečně klesá průtok jeho krve. Po 3 minutách je ten průtok zhruba na 10% normálního stavu. Pak se vymění to klasické sedlo za ten Special BG a jezdec absolvuje stejný 3minutový trest. A v jeho průběhu ta hodnota průtoku krve klesne na zhruba 80% normálního průtoku. Tak dobrou chuť.